názvem Hvězdy Anděli. Pojďme tady pozvat Rostuš Roma a někdo... Jsem se rozhodl, že si budu pomáhat lidem a jednou z pomocí je vlastně tento informační portál, proto i tento večer. A vlastně jsem vymyslel se, jak rychle a zjednodušeně najít informace týkající se onkologických onemocnění a jak zároveň rychle získat pomoc, kam zavolat, jak zavolat. Budeme moc rádi, když budete šířit pojem Hvězdy andělů a že každá pacientská organizace, nadace či spolek se k nám může přihlásit. Pojďme teď děkovat divadlo na Fidlovačce, pan inženýr Jan Koťátko, pojďme se mná. Divadlo na Fidlovačce se lidi především baví. Ale když může, tak v rámci možností rádo pomůže. Za Fin Klub a Eš pan inženýr Januš Burava. Nám se projekt od začátku moc líbil, nejenom, že chce pomáhat onkologicky nemocným, ale sdružuje všechny organizace, které chtějí pomáhat. A přichází pan inženýr Tomáš Hajič. Tak my jsme se rozhodli s mojí ženou, která je duší nejenom tohoto projektu a spolu teda s Rostou samozřejmě s Nikolkou, ale i našeho zájezdního hostince. A já doufám, že u nás někdy byla počata ta myšlenka, že vytváříme tak příjemné prostředí, že Rosta s Nikolkou doufáme, na ten nápad přišli, doufáme, že u nás. Alexej Kolva. Dobrý večer, já všichni zdravím. Já jsem to udělal sám od sebe, já jsem takový vlastně člověk, tak stejně jako vy, to jste se dneska jsem přišli vlastně a přistali jste, tak já jsem dělal to samý. Je suis dans la tête.
ty. A já vás to garantuju, že musí zůstat tradice. To znamená, že vy musíte přijít všichni, aby příští rok.